C'est toi? Got movement! Yes, sir. Hold that. Copy. Hold. Cancel that. Copy that. Hold. Cancel that. Hey, un ami. Tak čo vedú ti, na koho ideme? Vzdialovali sa, vzdialovali sa, vzdialovali sa. Utekaj. Utekaj. Dám, dám UAV, dám UAV. Dám UAV. UAV entering the AO. No boha, tá M13-ka, ja som ho tak vyskolil. Je to pečka, je to pečka. RPG! Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Down. Down. Glossendal, I am. Down, set to the Surviving earns some redeployment. Ta M13 je lepší, jako grau, podle mě. 100%. Tak já jsem teda zajeval teda. Tam. Já dvoch. Friendly UAV overhead. Teammate has been cleared for redeployment. Nice, bro. A vy kde jste ty koko? Nič. Já jsem s Ivom plясal jeden skvart těž. Vy jste plясal, já jsem proti na a... No, ty koko, já jsem myslel, že vy všetci jste za mnou. Je to šuro. Ja som myslel, že ste všetci za mnou, ty kokot, ja taký raš, ty kokot. Hore, typek, hore, typek, hore, typci. Nemáno. Dýchaj. Já mám 10 kill. Ja mám 8 killov. No tak to si dojebal riadne. Ja.